Hezký den, dámy a pánové, dnes je čtvrtek 17. března a od mikrofonu vás ze společnost XTV Zdraví Jaroslav Brichta. Tak včera se nám zase na tezích zelenalo. Vidíte, že v Americe nám rostly NASDAQ o 3,7, SP 2,2 a Dow Jones 1,5 A docela pěkně vystoupaly také indexy v Evropě, které přidávaly více než 3 ve většině případů. Těch fundamentů nebo těch věcí, které bych tady rád zmínil, je několik a každopádně začneme tím tou hlavní událostí včerejška, kterou teda bylo zasedání americké centrální banky. Ta nám podle očekávání zvýšila úrokové sazby o 25 bazických bodů s tím, že když se mrkneme na ten dot chart Fedu, tak to jsou ty projekce pro vývoj sazeb. Každá tečka znamená názor jednoho člena FOMC na vývoj sazeb do, do konce toho roku. Tak nám FED signalizuje, že na každém dalším zasedání letos by měl zvýšit úrokové sazby. To znamená, že by měl zvýšit ještě šestkrát. Podle toho Nobel do chartu by měly být sazby koncem roku 2022 na 1,85 a koncem roku 2023 na a 2,7%. Když se podíváme na ten poslední dot chart, který byl zveřejněn v prosinci, tak tam to bylo rok 2022 na 0,85 a uh, rok 2023 na 1,63. Takže docela výrazné uh, zvýšení těch projekcí, ono se s tím samozřejmě počítalo. Um, ale tady jsme to měli teda potvrzeno jednoznačně od, uh, od americké centrální banky. Takže tohle je jeden důležitý signál, který vlastně americká centrální banka během toho, během toho včerejška vyslala. Jinak, co se teď další věci týče, tak Powell na tiskové konferenci několikrát docela jasně zopakoval, že je Fed připravený dělat vše proto, aby snížil inflaci a nevyloučil ani zvyšování saze na některém z toho zasedání až po 50 bazických bodů, pokud to bude samozřejmě zapotřebí. FOMC je podle něj i velmi blízko schválení plánu na snižování bilance, která se teda nafukovala díky těm dřívějším nákupům dluhopisům a která se nafoukla až na 9 bilionů dolarů. Oznámení toho uh, quantitative tightening, nebo jak to nazvat, by mohlo přijít už v květnu. Uh, no a co se týče ekonomiky, tak jsme se dočkali zveřejnění nových projekcí ty projekce máme tady. Teď tady máte projekci z prosince a potom tu aktuální. Víte, že u toho HDP došlo k poměrně výraznému snížení výhledu na letošní rok se 4 na 2,8 Ale ten růst na rok 2023 a na rok 2024 je v podstatě stejný, jako byl v prosinci, takže FED očekává říkime, určitý negativní šok. Tady samozřejmě způsobem to vysokou inflací, vůbec tou geopolitickou situaci dá se taky, s supply a tak dále. S tím, že inflace by měla růst na 4,3 letos, původně čekali tady 2,6 a potom postupný návrat k těm 2% procentům v roce 2023 2,7 20, v roce 2024 2,3 20, a nezaměstnanost potom měla se držet na velmi nízkých úrovních kolem 3,5 Takže tady určitý, určitá změna u toho výhledu. Přesto Paul, co se té ekonomiky týká, tak by rád viděl určité zpomalení na trhu práce, který se dá stačit na trošičku přeřívat. Co se podle něho není kvůli právě síle americké ekonomiky moc pravděpodobná. A celkově ten, ten, ten názor Fedu na, trhu, na to, americkou ekonomiku je poměrně pozitivní. No, to tak nějak jako korespondovalo i s tím vývojem na na těch indexech, když se podíváme a kde máme XStation, když se podíváme na to, jak nám ten S&P 500 během toho včerejšího Fedu reagoval, tedy tam třeba pěti minutový káv, Ono tam byla původně taková negativní, ne, negativní reakce na to samotné zasedání Fedu a ty indexy se začaly propadat Každopádně potom, jakmile ten Paul začal mluvit tak se to všechno otočilo právě v reakci, já, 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 já si to já si to obhajuju, nebo nějakým způsobem vysvětluju tím, že, že ten docela pozitivní update na tu ekonomiku a výhled tak přispěl k tomu, že nakonec ty se dokázali se zase vrátit zpátky. A ta sánce, byl bylo to hodně divoké, vidíte, že jsme v podstatě se vrátili na ty úrovně, kde jsme byli začátkem, včeri, začátkem té včerejší sánce, ale potom to všechno zase otočilo až jsme zpátky. Takže nakonec ty indexy dokázaly docela pěkně růst v reakci na to zasedání americké centrální banky, přestože to bylo, řekl bych, Nějak spíš jako hokyš. Jo, to, to ten, ten, ten samotný výstup, ale zase ne úplně až tak je střábí. Jo, Prostě kolekce, jako řekněme. Takže docela to ty tady zvládli, Když se podíváme na sazby, tak respektive na výnosy, tak ty nám uh, zůstávají na nějakých 14%. Uh, uh, takže tady postupně dochází k určitému, určitému nárůstu, uh, v reakci na to očekávané, očekávané zvyšování sazeb když se podíváme na ty ještě krátké dluhopisy, to letra byly desetileté, když se podíváme na ty dvouleté, tak ty už jsou téměř na 2%, 1,91. Takže jo, ta, ta, výnosová křivka se celá trošku posouvá nahoru, ale zůstává relativně plochá, když se díváme na ty sazby dva roky plus. No, takže tolika k Fedu asi jsem chtěl zmínit. Jinak z těch dalších věcí, které bych rád ještě zmínil, tak lehký update na Ukrajinu. Spojené státy se chystají poskytnout Ukrajině tisíce nových protiletadlových a protitankových střel, včetně takzvaných, jsem se včera, kamikaze dronů, které jsou extrémně přesné, s doletem až 40 km a které můžou velmi efektivně útočit na pozemní cíle. Takže ten, ten commitment Spojených států je zdá se silný. Samozřejmě pomohli k tomu i ten projev Zelenského před americkými politiky. <totipra> nevím, vidět ten tweet Petra Šifa, tak úplně, úplně už čistě, čistě zbláznil, ve kterém kritizoval Zelenského za to, že v tom projevu neměl sako. <totipra> už hrabe fakt. To, tohle se vám stane, když máte, když máte zainvestováno ve zlatě už, já nevím, 20 let. Takže, takže to, to, to je trošku off Uh, no, takže uh, ten projev Zelenského pomohl a uh, Amerika bude dál dodávat zbraně uh, se ve velkém. Potom uh, Putinovi včera zase trošku už jako plaskla žilka a ruplí nervy, protože včera měl úplně totálně bizarní projev uh, v televizi. Uh, v tom projevu. Ty projev, ten projev připomínal doby dávno minulé, v Evropě. Tam řekl, že vyčistí Rusko od zrádců spodiny společnosti a bastardů. Vyhrožoval prakticky všem, kdo si dovolí ho kritizovat a spochybňovat jeho vedení. Tohle je samozřejmě poměrně jasný signál, že pochopil, že válku v Ukrajině nevyhraje a že toto výrazně poškodí. A Samozřejmě, pokud se chce udržet u moci, tak uh, musí vládnout ještě tvrdší rukou. O, jestli, se, jestli se udrží u té moci, tak je, je docela pravděpodobné, že se Rusko ještě více radikul, radikalizuje. Konec konců už tam chodí nějaký vydá, je šílený, jak tam ta mládež pochoduje, uh, vyznává uh, viz, uh, tam Putina a tak dále. Uh, no, nejdřív zase chtěl čistit Ukrajinu, teď bude muset hol čistit Rusko. Od svých kritiků. Takže tohle je zajímavá, zajímavá věc, která se včera stala taky. Jaký generál americký, nebo někdo řekl, že ty nadcházející 10 dnů bude naprosto kritických a rozhodne o tom, jak ta válka se dopadne. No a další, ještě se vrátím ke včerejšímu ránu, když jsem dělal ten ranní komentář, tak včera jsem si toho ráno ještě nevšiml, ale všiml jsem si to okamžitě, když jsem skončil s tím komentářem protože už jsem ho točil, tak prudce rostly uh, ty čínské akcie, které teda uh, se nakonec, nakonec dostaly od desítky procent včera nahoru uh, na zprávě z Číny, uh, podle které vlastně regulátoři z USA a uh, Číny nachází společnou řeč ohledně pravidel zalistování čínských firm na amerických burzách. Čína taky uvedla, že podporuje listing v zahraničí a taky, že její zátah na technologické firmy bude brzy u konce. To bych řekl, že byla asi nejdůležitější informace. A já myslím, že se až příliš přeceňuje ten negativní dopad delistování firem. Samozřejmě je to, je to blbý pro investory a tak dále, ale na ten samotný biznis to nemá vůbec žádný vliv. To, co na ten biznis má vliv, jsou ty regulace a ta, ta, ta šikana v rozkách <laughs> regulatorních těch, těch čínských firem šikana říkám, jako trošku operativně, ale je, jo. ten, ten zádah, který tady už nějakou dobu pokračuje. Ty čínské akcie včera rostly vlastně úplně, úplně šílenými, o šílené procenta, pojďme se podívat na pár, tak sválně, jo. tak třeba klasický baba, že jo. Baba včera 36%. Uh, ten Cen 33, schválně ještě, jsme se podívat na to, jak, co to dělá dneska v Hongkongu, když tam dáme, tak uh, jo, to tam ještě, tam ještě ne, ale vypadá to, že v Hongkongu rosteme i dnes. Už jsme na nějakých 110, takže nějak, ještě, nějaký, to ještě nějaký 10% přidávalo dneska ráno. Uh, JD. No, 39% a mám pocit, že Didi did, did to bylo úplně nějaká šílenost tam. Nějaký z toho 60% rostly včera, nakonec 40%. Takže uh, uh, tohle bylo samozřejmě docela, docela zajímavé. Já bych teda uh, chtěl jenom připomenout, že u Číny, možná více než u kterékoliv jiné země, je opravdu potřeba sledovat hlavně to, co dělají, a ne to, co říkají. No, takže mám takové nutkání ten optimismus trošku brzdit, ale zase jako to nechci nikomu úplně odkazit. <laughs> je, je, fakt, že ta korekce byla extrémní a nějaký nádech si to asi zaslouží. A tak uvidíme, jestli jsme konečně viděli low a tohle celého výprode nebo nikoliv. Ale já si počkám fakt jako ještě na nějaké činy, jestli, jestli... Jebřeč na to namluví strašně moc. A, a potom a jo, už, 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 několikrát v minulosti každý že ten zátah jak, jo, polevuje a že snažili se to trošku krotit a pak přišly nějaké další pecky. Takže Navíc tady máme ty čínské volby ještě, ještě se může spousta věcí nebo respektive ten nový mandát měl dostat Xi Jinping. Takže bych trošku měnil to nadšení, ale, ale uvidíme. Uvidíme, ten pohyb byl brutální samozřejmě, no tak ale i tak jo, tak když se podíváme třeba na to Didi, tak tak jsme tam, kde jsme byli před asi týdnem, jo. <laughs> když se podíváme na Babu, je to hezké, ty procenta vypadají krásně, ale jsme na úrovních, já nevím. Jo. Hm. <laughs> Tady baba byla naposled tři, začátkem března. Takže, že by to byla by nějaká zásadní změna, to se úplně říct nedá. No, jdeme dál. Včera jsem na Bloombergu četl, jak se evropské vlády snaží měnit dopady vysokých cen energií a Německo schválilo balíček daněvých úlev za 4,5 miliardy dolarů, ta euro, pardon. Francie představila opatření za 3 miliardy euro, Řecko má nová opatření oznámit dnes, Itálie o, o ní dnes bude jednat, Španělsko zvažuje zastupování cen elektřiny a tak dále. Jo, v řešení v skutku typicky evropská, v, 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 přijde mi to, že vlastně nejdeme po tom problému samotném, ale jen po jeho důsledcích, takže a, v Evropa se něco snaží dělat, ale Uh, že by třeba se trošku zamyslel nad tím Green Dealem, nebo z takového, to se tím úplně nehrozí zase. Uh, no jo, takže to je prostě, to je, to je děs. Uh, no a uh, potom ještě uh, jedna věc, a to je nickel, prosím vás. Uh, tak včera se zase začalo na London Metal Exchange obchodovat s niklem. Ta burza, jak asi víte, byla několik dnů uzavřená po tom obřím short squeeze, který vyhnal ceny až ke 100 000 dolarům za tunu. LMI se skutečně odhodlala k naprosto bezprecedentnímu řešení celé té situace, když v podstatě zrušila všechny obchody, které vedly k tomu short squeeze, což jsem teda viděl poprvé v životě, ale prý je to podle nějakých právních klíček možné. Řada naštvaných investorů v a liquidity providerů liquidity chce z burzy odejít, jo, to je prostě strašně messy tady tohle, co, co, to může ve finále mít takové existenční problémy pro samotnou tu burzu. A na FTčku LMI přeměnovali na SME, tedy Soviet Metal Exchange, jsem četl. <laughs> a, a včera to mělo otevřít na nějakých 45 tisíc dolarech, ale nikdo to prý nechtěl vůbec za tuhle to cenu na ani obchodovat, nějak, a trvalo prý hodinu, než se objevil nějaký první trade celý ten včerejší byl jedna, jedna strašná blamáž, nic tam nefungovalo, chyby tam nějaké vyskakování tradery a tak dále. Takže, takže nějak se to znova rozjíždí, ale teda uh, tohle, tohle epic fail uh, na, tom, na tom Niklu, to se stalo a uvidíme, jaký to bude mít dota, do, do, dopad, ve finále na, na LMI. Um, takže tohle jsem chtěl ještě zmínit, všiml jsem si, že už to není na do dokonce ty, ty, ty si tam nejsou. Asi nejsme jediný do toho odstraňovali, takže, takže docela zajímavá, zajímavá věc no, uh, během, během minulého týdne. No, to je teda všechno, co jsem chtěl k tomu, k tomu včerejšku. Když se podíváme na to, co nám dělají ty indexy dnes ráno, tak vypadá to, že to je docela v pohodě, tam žádné velké změny nejsou. Desetínka sem, desetínka tam, Americe v Evropě. Asie, teda tam to není o desetínkách, tam to je zase o, o procentech. Hang Seng 5% nahoru, Nikkei 3,1% tam ještě pořád nějak asi reagujeme na ten včerejší dojezd Ameriky. Evropy. no a pojďme se podívat ještě na FX, tak jenom v rychlosti. Tam teda zatím nic úplně zásadního se neodhrává. Dolar nám trošku slávne. vůči euro i vůči libře. Japonec, ten teda ten zoufale stále slabý, nějakých 118 jenů za dolar. A Kanaděn a něco silnější, Australan o no něco silnější, docela pěkně včera dokázali vyrůst. Řekl bych skoro navzdory tomu Fedu, tam ten risk on sentiment prostě pomáhal více. A Novozelandian taky silnější, kačka taky silnější, 22,34. Zlato nějakých 1935, stříbro 25, ropa 95. a jsou ty indexy Bitcoin nějakých 41 000. Bitcoin je takový docela, docela nehybný, bych řekl, poslední dobou. V od začátku roku kolem 40 tisíc. To je stabilita sama. A Ethereum nějaký 2700, nadgas nějaký 47, se nám klesá a tak dále tak dále. Takže taková, řekněme, lehká normalizace probíhá na, na řadě těch, těch finančních instrumentů. Uvidíme, jak dlouho to vydrží, jestli to teda vydrží. Dnešní kalendář. Dnes je čtvrtek. Protože nám dneska bude zasedat pro změnu uh, Britská centrální banka, tam se čeká další hike o, 75 bazických na 0, 0, teda, pardon, o 25 bazických bodů na 0,75. Máme tam Philly Index, Unemployment Claims, Building Permits, Housing Starts, uh, Industrial Production a tak dále. Takže i nějaká zajímavá data z Ameriky ještě budou přicházet. No a samozřejmě v, v tom Ukrajina. Vlastně, uh, téma číslo jedna taky, taky nadále. Tak, uh, ode mě to je tedy asi všechno a pojďme se podívat, co jste si pro mě připravili vy. Z tady mám těch dotazů docela málo, tak to tak proletím jenom. Uh, můžu se ptat na vaše poslední změny v portfoliu. Uh, Petře, v víceméně nic nového jsem nekupoval a v podstatě pouze poslední dobou navyšuju ty stávající pozice. No, žádná nová pozice, ale, ale docela navyšování těch stávajících. To znamená, hlavně co tam bylo Palantir, Upstart, teďka to klesnul v těch 100 zase. byl tam Google, byl tam Facebook, byl tam, byla tam TF banka. A myslím, že to je asi všechno. do no. ničeho nového se nepouštím, ale jenom prostě alokuju v rámci toho portfolia. Tak, co spraví výměna CEO? Starbucks pri market plus 6%. Jo, jo, všiml jsem si. A to je více všechno. A pojďme se podívat ještě na... maže to dotazy. Máme tady ještě update od Michala k tomu PKN Orlen. Dobré ráno, dobré ráno všem. Včera zde byl dotaz na PKN Orlen. Chtěl bych jen doplnit info o těch jejich kouzovkách investicích. Sice jsme v posledních dnech viděli hlavně hrdinskou politiku Polska, která ob, obraňuje, brání Ukrajinu, ale nezapomeňme také na to, že polská vláda se v posledních letech odkláněla od demokracie a k tomu slouží i PKN Orlen. PKN Orlen je 28% vlastněný státem a před dvěma třemi lety koupili od uh, Verlang Group, Passau Capital Group, velké e, vydavatelství regionálních novin Polska, e, pres, které vydávají regionální noviny ve všech regionech země. Hodnota transakce byla 26 milionů euro. Bylo podobný scénář jako v roce 2016-2017, kdy států blízké společnosti likvidovali opoziční média v Maďarsku. E, to jen tak, abych náhodou e, místo ropné společnosti nakupoval zároveň i mediální dům. E, je to velmi divoká konspirace, ale před pár měsíci a hlavně před válkou ne až tak nereálná. Polsko by e, vyštvalo Discovery z pozice, jo to vím vlastně no. Polsko by vyštvalo Discovery z pozice vlastníka TVN, největší soukromá TV, opozice vůči státní propagandě TVP a TVN by koupil od odlen. Prachy by na to asi našli, e, co tam po investorech polské volby, jo, co tam po investorech, polské volby 11.11.2023, Uh, OK, Michale, uh, tohle je určitě super update k uh, PK Len, uh, To jsem nezmínil včera a rozhodně je to důležitá věc. Já osobně uh, se v podstatě vyhýbám jakýmkoliv firmám, kde má, kde má stát nějaký velký podíl. A uh, je pravda, že Polsko má trošičku takové maďar, maďarské tendence. Uh, ne tak v tom postupu k Rusku, to, to tam, tam je to úplně polar opozit, ale, ale Um, určitě důležitá informace a samozřejmě každý investor by tohle měl zvážit, takže díky. Tak a ještě odděl, že tady máme update k tomu zimu ze včerejšek, omlouvám se na ty Vánoce, Včera jsem to tak, teda myslel jsem to tak, že za chvíli přijde léto a firmy se začnou připravovat na Black Friday a Vánoce, jasně, já jsem to pochopil, jenom mi to přišlo vtipné, přece jenom to jako prodejce chcete mít třeba v listopadu určitě naskladněné, Lodž pluje, dejme tomu, 23 měsíce plus pozemní doprava. to byla, že s příchodem léta a podzimu se ceny přepravy zvýší nebo, míně, nebo minimálně neklesají. A nyní máme stále přepravy e, hodně. Není máme stále přepravy stále hodně nahoře, OK. E, buybacky bohužel nedělají. Vykoupili e, půlku firmy za dva roky zpátky. Sám to moc nechápu. Ptají se i na to analytici na každém rohu a proč to nedělají teda? A jejich odpověď bývá, že to je taky možnost a podobně, ale uvidí se, zatím vyplácí pouze dividendy. No, no to je divné, no, tak asi, asi úplně nechápou alokaci kapitálu, nebo já nevím, jo. Tam to je, buybacky jsou úplně no, no tady, protože samozřejmě je to daňově v mnohem jako výhodnější než, než dividendy. Jo? Já nevím, jaká dividend v Izraeli, um, ale prostě byky nemají žádnou dungeon, že aspoň něco by nakupovat Ještě doplnění k výhledu v Bloombergu, 35 EPS, je dle mého názoru dost směšná představa. E, jenom za květničku to bude nějakých 13-15 USD, nějakých 25 USD za e, první půl roku určitě. A pak přijdou ty zmíněvané Vánoce, můj investiční plán je navyšovat můj investiční plán je vykešovat dividendy a pokud to vyroste dostatečně vysoko, vystoupit minerálně s kladem a pak se vezme zdarmo. OK. Tak jo. Díky za update, Georgi. Určitě, určitě zajímavá akce. Myslím, že spousta lidí se na to, se na to podívá. No a to je všechno. Takže děkuji za vaše dotazy a samozřejmě pište dál. Pokud vám maže YouTube dotazy, tak můžete na mažit mi to dotazy na gmail .com a já se na vás budu těšit zase zítra. Mějte se krásně a naslyšenou.